Ahoj, já Ada Adamková jsem. Na koncertu laureátů vystoupit byl vždy můj sen. Těším se, až vám na kytaru budu hrát. Pomůže mi, když se na mě bude tak snívat. Ahoj! Ahoj, já jsem Tadeáš a zvu vás na koncert v Dolních Břežanech 10. června v 18 hodin. Budu tam hrát já a další vítězové hudebních soutěží. Těšíme se na vás. Tak ahoj! Dobrý den, všichni vás zdravím. Jmenuji se Terezie Vilová a je mi 13 let. Na kytaru hraju už od svých 8 let, a to díky mé paní učitelce ze základní umělecké školy Martě Šimanové, která se mě, dá se říct, objevila na tanečním vystoupení tehdejší školní skupiny, kde jsem působila. Takže hudba mě provází už od raného dětství. Kromě toho působím jako frontman rockové kapely Dynamit, ve které hraje na elektrickou kytaru a skládám si i vlastní texty. Doufám, že mě hudba bude provázet celý můj život a že si ji budu jednou snad i živit. Přeji příjemný poslech a koncert si užijte. Dobrý den, moje jméno je Sofie Lébrová a ráda bych vás pozvala na koncert mladých laureátů v Dolních Břežanech od 18 hodin 10. 6. Budu tam hrát já a další vítězové hudebních soutěží. Doufám, že se tento koncert užijete a přeji příjemný poslech. Naschledanou. Milé dámy a pánové, jmenuji se David Pěruška. Já jsem Josef Matěj Švec. A společně bychom vás chtěli moc pozvat na náš koncert 10. června v Keleckém opidu v Dolních Břežanech. Na tomto koncertě konkrétně zazní skladby od Johanna Sebastiana Bacha, od Jeana Baptista Barriera či Johna Dowlanda, dokonce i Bohuslava Martinů. Koncert je konkrétně pro... Je to koncert laureátů z různých národních i mezinárodních soutěží a je krásně organizovaný Ondřejem Lébrem a byli bychom moc rádi, kdybyste přišli. Rádi vás tam uvidíme. Budeme se na vás moc těšit. Děkujeme. Jmenuji se Anna Pavlesová. Mám tu čest vám na koncertě zahrát skladbu Mini Rondo pro housle a klavír od pana profesora Pavla Kudeláska. Za provedení této skladby jsem na mezinárodní houslové soutěži Josefa Micky získala ocenění Via Musica ad Beatum. Moc se na koncert těším a doufám, že si tuto krásnou skladbu plnou života užijete spolu se mnou. Dobrý den, zdravím všechny milovníky hudby. Jmenuji se Kristýna Berichová a jsem studentka Pardubické konzervatoře. Ráda bych vás pozvala na koncert letošních laureátů. Kdo si chce zpříjemnit sobotní podvečer, přijďte 10.6. do informačního centra Keleckého opida Závist 18 hodin v Dolních Břežanech. Těším se na vás.